Vypadá to, že mám konečně všechno nastavené, takže vás vítám u první videorecenze pro občasník LadyCroft.cz. Nad tímhle nápadem jsme se bavili už docela dávno, na hodně dlouho. A rozhodli jsme se trochu předělat občasník tím způsobem, že místo tradičních pouze textových recenzí s pár screenshoty budete mít videa, ve kterých uvidíte, jak hrajeme ten recenzovaný level. Většinou to bude, když ho hrajeme úplně poprvé, takže asi očekávejte hodně ztrácení se a možná i nějaké to nadávání, i když doufám, že k tomu nedojde. A co se týče dnešního levelu, tak vzhledem k tomu, že nedávno byly Velikonoce, tak se podíváme na level zvaný Flowers od autora Greywolf. Jde o velikonoční level, není tam žádné střílení, násilí moc snad ne. A příběhově by mělo jít o něco se zlomyslným velikonočním zajícem. Uvidíme, co ta hra řekne potom sama, takže se na to jdeme podívat. No. No to jsem taky zapomněla říct, odehrává se v galerii, takže může vypadat docela zajímavě. Možná potom trochu přidám na zvuku. Protože hudební doprovod v tomhle levelu je zrovna, to vypadá docela pěkný, i hudba v menu byla velmi příjemná. Nicméně já ze zvyku mám vždycky všechno stlumené, takže... Ježišmarja. No. Takže rovnou k tomu nastavení. Hodím asi naplno a jenom si to stlumím systému. Tak jo. Takže... No. Autor používá moc pěkné HD textury, teda tenhle level, pokud se nepletu, už používá Turnage Engine, takže tady by měly být i nějaké pohyby navíc, jsou tady teda HD textury, možná i nějaké detailnější objekty, takže to už je teda sice dneska standard, ale nikdo to ještě nepoužívá, třeba my. Tak a tady je něco k tomu příběhu. Dobře, takže... Aha, takže mám najít 5 velikonočních vajec a dát je do kavárny, která tady někde je. Protože ten velikonoční zajíc ukradl nějakou kresbu. Dobře. Tak se jdem podívat, jak to tady vypadá. Tak ten strop je moc hezký dodatek, to uznávám. Bookshop, coffee shop, tak ke knížkám. Jo. Aha, dobře, takže... Tak zajíc porouchal i počítač. Předpokládám tady ten počítač. Něco? Dobře, tak tohle je zajímavý, to jsem nečekala. Jo, to bude ta kavárna, kam mám potom dát ta vejce. Ta židle je docela zajímavě položená. Takže... A tady by mohl jít ten klíč. No věda. Jo, dobrý. Takže zatím bez záseku, to je docela... výjimečné, docela bych řekla, že jsem ji ráda. Ale to určitě přijde.
Nikde nic. Akorát dveře. Šatna. No. Tak. Aha, takže tudy se tam nedostanu. Dobře. A tudy... A bože. Takové šatnové bludiště. A sláva. Takže to by bylo první vejce. Já ukládám, protože... Údajně tady sice nemají být žádní nepřátelé. Nicméně to, že jsem našla lékárničku, mě trochu znervozňuje. A nejsem si úplně jistá, proč by tam autor dával, když mě tady nemá co zabít, takže budu radši počítat s tím, že mě něco zabít může. Teď... Oh. Nic. Říkám, tohle to není normální. Tady už mám dvě lékárničky. Jestli teda nemám nějakou do základu. Mám, takže mám pět lékárniček. Přišlo by mi velmi zvláštní, kdyby se mě fakt nepokusilo nic zabít. A taky nic. Tak. První tuhle stranu, druhou stranu. Pardon. Další dveře, no. Nic. Světlice. Nic. A ještě větší nic. No. Možná ještě zkusím, pardon. Trochu přidat na hlasitosti mikrofonu, protože zatím veškeré streamování, co jsem zjišťovala, tak mám dost potichu, takže doufám, že teď to zase moc neřve. Vidíme. Tak. Jo, tam nic. Jak i když tato část je trochu tmavší, tak musím teda autora pochválit za nasvětlení. Takové relativně příjemné a... Oh, krysa, dobře. A nenásilné. Jdeme tam. Aha. Už se hrozně těším na cestu zpátky tady těm plazícím ústrojím, nebo co to je. To je... Jak dlouho ještě? A vyda. Takže nějaká... Aha. Jsem buď někde v kanalizaci v potrubí nebo ve sklepeních. A tamhle je... Jedna, další vejce. No. Ježiš. Takže tady je vidět, že skutečně ano. Jsou tady nové pohyby. A upřímně doufám, že budou lépe zpracované, než v hodně případech jsou, že se strašně špatně používají. Tak snad to tady bude příjemnější. Fajn. Další světlice. Hm. A věda, žebřík.
Jo. Takže kde se správně chytit? Jo, tak za tohle určitě taky pochvala, to je velmi dobře obhodatelné. Potom jsem se už spoustakrát zabila v jiných amatérských levelech, když jsem se snažila právě používat tady ty pohyby a člověk musel skočit úplně přesně, aby se tam chytil nebo tak. Tak jsem velmi ráda, že teď už to vypadá, že se to podařilo nějak spravit. A uvidíme, jestli přejdu tohle. Jestli i tohle bude stejně dobře ovladatelné jako ukládat. Tak. No, už je to tady. Ah, dobré. Vypadá to, že bych se aspoň nemusela zabít, když spadnu, ale ne, že bych to chtěla zkoušet. Ještě kousek. Kousek ještě. Aha. Sláva. Tak to bychom měli. A teď páka nějaká. Aha. Aha. A to mám stihnout. Jak dlouho to bude trvat? Dobře. Aha. No, princip chápu, ale nechápu, jak to mám stihnout, tohle to nejde. Ještě kus, něco, někde něco, co bych s tím mohla udělat, nějak to zaseknout. No. Nahraju si to zpátky nahoře, protože se mi to nechce celé znovu vylejzat. Bože. Taky mi nepřipadá, že bych to mohla doskočit, ale tak zkusím to, třeba se zabiju a co se může stát horšího. A už to začíná. Tak. A skoro. Teoreticky by to jít mohlo. Teď ještě abych to zvládla, uložím si to tady u toho, ať nemusím pořád přebíhat. No, ne. Vlastně doufám, že se tady nesnažím o nějakou blbost, protože na tomhle mám vždycky tendenci ztratit hodně času. Jsem tam? Kam mít? Někam. To bych možná mohla zjistit, než tam budu skákat. No. Dobře, tak jsem si jistá, kde tady je něco, kam bych mohla jít, ale
Na vršek tady toho válce, to je nějaký divný. Na druhou stranu mě nenapadá kam jenom. No, zkusit to můžu. Co? Tam? Ne. Dobře. Začínám se cítit jako idiot, ale někam to přece jít musí. A že by se otvírala i ta mříž? To bych se skutečně cítila jako idiot. To zkusíme. Co? Je otevřená mříž? Není. Dobrý. Tak se musím cítit jako idiot. Nicméně pořád mi nedochází, kam mám jít. Teď mě něco napadlo. Doufám, že to není blbost. A já se tam zase netrafím, samozřejmě, ano. Stává se vám tohle taky, když hrajete? Protože mě bohužel velmi často. Teď nezvládám se točit. O bože. Ne, každé se nějak... Pozdějiš. Dobrý. Skoč, skoč. Ne. No. Dobře, v tom případě, ještě předtím, než si to zase načtu a budu zase vydělat blbce, tak se tady zkusím podívat, jestli aspoň něco uvidím, co se tady má dělat. Čemu mi proboha je? Aha. Dobře, tak to jsem naprosto minula. Takže... Aha, že by to fungovalo i jako... No. Vyzkoušíme, uvidíme. Dobře. Pryč, pryč. Rychle, rychle, rychle. Ha, dobrý. To je druhé vejce. A plazíme se zpět. Jsem si měla zapálit světlic. Ne, nemusela, dobrý. No. A možná by stačilo, kdyby ta kamera se tam ukázala jenom jednou, tohle je trošku matoucí. Předpokládám, že tohle se nedá otevřít. Aha. Mhm. Dobře. Dobře, tak to by mě asi nenapadlo. Tak ono, odkud jsou ty klíče? No. Takže
No, hle, tamhle. Začnu tady, tady jsem relativně... Tady už jsem byla. Takže zpátky. Že mi nic neuniká někde na stropě, ale... Takže nemůžu rozstřelit nějakou z těch maleb. Je sice fajn, že autor zakomponoval fixované kamery, aby si člověk mohl prohlédnout ta díla, ale myslím, že občas by neškodilo nechat aspoň tu volnost tu kameru přerušit, protože občas je to trošku na nervy lezoucí. Mluví s někým, nemluví s někým, někdo? Tak nic, zpátky. Tady ještě jedno. Taky nemluví, taky nemluví. Jo, to je přesně to, o čem mluvím. Ne. No, co se dá dělat? Místnosti jsou to hezké. Takže jsou tady povystavované všude jiné obrazy, se mi taky moc líbí, ale docela bych ráda zjistila, kam mám jít dál. Například. Podezřelý? Ne. Tak se mi to jenom zdálo. A tohle je jenom do té místnosti, kde jsem byla. No dobře. Abych se mohla podívat, od čeho ty klíče taky jsou. Dobře. To mi pomohlo. No. Tady taky nic. Taky nic. Až kam dáte klíče? Tobě? Ne. Taky ne. Ne. Ještě jednou zkusit knihkupectví. To je zajímavý. A proč je zase tady ta fixovaná kamera? Aha! Protože uznávám, že tohle je moc pěkně udělané.
Brožurka, dobře. Fajn. Asi předpokládám, že to bude secret. Měly by tady být 3 dohromady podle toho, co píše autor, tak uvidíme. Podle varování toho velikonočního mrzáka nemůžu ještě nikam tady nic dát, protože by to mohlo způsobit nějaký průšvih nejspíš. Hele, světlice. Špatně. Aha. Takže. To je zvláštní. A to vypadá, že ta lékárnička nejde zvednout. Ani jste v druhé straně? To je odsaď. Ne, bohužel. Co se dá dělat? Co tady? Ne. Taky ne. Tady to nějaké seklé, dejme tomu. Nicméně taky jsem tady nic nenašla. Takže to vypadá, že mám první pořádný zásek, protože prostě netuším, jak se mám dostat někam dál. Taky nic. Ani tenhle nejde rozbít. Takže... Tady ten maňas? Ne, nic. Tady? Ne. Jenom uvěřím, jestli to skutečně byl... Nebyl to secret, ta brožurka. V tom případě... Mám pro boha dělat. Čekat. Takže u těchto dvou, dobře. Ještě naposledy, protože si to pamatuju době. Jo. Takže ne. Ne a ne. Co tam na to? Taky ne. Budu předpokládat, že to je nějaká nápověda, kde mám hledat další vejce. Možná. Je to ono, že jo? Jo. Dobře, tak... Tohle je super. Bože. S tou kytkou. Předpokládat, že i ta modrá se dá někam? Jo. Tohle mi obvykle strašně nejde. No, vida.
uvězněné vejce. A tohle taky, ježiš. Ah. Předpokládat, že to je můj východ. Takže tady máme 4 kytky, se kterými můžu hýbat. Tak ještě víc. Takže aspoň s těma velkýma nemůžu hýbat, tak to je úleva, že aspoň něco zůstává na svém místě. Ah, jo. A teď tu... Teď tu brožuru už nemám, takže... Vypadá, že ani žádná nápověda nebude. Budu předpokládat, že ta modrá je modrá bílá. Na špatném místě. Aha. No. Počkat. Co je to tady? Aha. V případě tuhle tu věc nemůžu. Tady zkusím celé přeposouhat, protože jsem to tady nějak úplně pokonila. Dobrá se. Doufám. Ono. Aha. Tak to nemůžu posunout. Tohle to předpokládám, taky nemůžu. Ah, taky. Takže odposouvat celý ten začarovaný kruh. Pokud to nebude ono, tak naprosto netuším, co mám dělat. Snad už konečně
Prosím tě, aktivuj to. Dobrý. Dobře. Tak zatím tohle to byla jedna... Že tak to jsem nevěděla, to je zajímavé. A každopádně zatím asi jediná věc, kterou bych mohla tomhle levelu vytknout, tak je to, že auto úplně neumí pracovat s časovanými kamerami, nebo možná to taky jenom blbne, protože editor je editor. Ale jinak zatím všechno super. Takže teď jsem zpátky v galerii. A jde se hledat most. A protože si naprosto nepamatuju, kde tady co je, tak se omlouvám, ale budu tady asi chvilku bloudit. Tak tady ne. Tady jsem teď. Autor si úplně úžasným způsobem vyhrál s těmi přechody do jiného prostředí. To je... skutečně výborně udělané. Já bych jenom ráda viděla, kam že to vlastně polávu. Motýly jsou také hezký dodatek. Tady. Aha, to na druhou stranu. Dobře. Tak asi ne až tak moc dobře. A tohle bude taky takový malý pokus omyl. Přesně takovýhle pokus omyl. No. Vypadá relativně slibně. Tak jo. No, super. Že... No... Nedostanu. Takže by to tam bylo mělké dole. A ono je, aha. Ale se nic tam nedostanu. Jeden blbý kousek. Aha, co to je? Je škoda, tohle je naprosto zbytečná chyba. Autor zapomněl na jednu texturu. Pokud to teda není úmyslně, což už jen bych nevěděla proč. Hmm.
Nicméně pořád ještě nevím, jak nahoru, takže... Můžu si tady nějak přivolat lano? Nějak? Kdekoliv? Jakkoliv? Hele. No. To mi ta světlice došla brzo. Aha, dobré, tak pardon, beru zpět. Bylo to úmyslně. A tady umřu. Vždycky v podvodních vodištích umírám. Ano, přesně takhle. Vtipné je, že si nepamatuju, jestli jsem si to uložila, takže... Hele, vzduch. A pálka. Jak je příjemné. Ještě, že mám tolik světlic. Ne. Už je radši na vzduch. Pak zpátky do akce. Kolik mám ještě světlic? 30. Aby mi to stačilo. A počkat. Kde? A tady další. Dobře. Předpokládat, že tohle je nějaká hádanka, na kterou nemám. A tady je problém, že tahle místnost je hodně tmavá, že špatně vidím, kde mám co dělat. No, dejme tomu. Ne. Vzduch. Předpokládám, že to je dobře asi, ale... No. Uvidíme, zkusím se vrátit kus zpátky. Třeba, až se tam někde nenajdu to, kam mám jít. Jo, takže odsud jsem přišla. Tady jsem plávala předtím, mám ten dojem. A tady je ta zahrazená chodba. Která teď už... Aha, není zahrazená. A já umřu, takže... No to bylo těsný. Dobře. Takže... Hm.
ještě. Aha, dobré, tak. Vypadá to, že aspoň jeden secret. Když tady není zrovna vidět. Tak taky ne. No. Budu doufat, že plavu správně. A plavu správně, fajn. Takže teď předpokládám, že tyhle je musím zasadit třeba tady. Jo. Tak, to je. Letníny. No. Aha, dobře, tak most. Velká pochvala autorovi za to, že tam vyznačil místo, kde se mají zasadit. Protože občas se strašně špatně hledá, kam ty předměty dávat. Takže tohle to byla velmi příjemná nápověda. A já předpokládám, že to už někde snad bude to vejce. Někde. Takže obávám se, aby to nebylo tím. A přesně tohle se obávám. Protože já to druhou ještě nemám. To znamená, že budu muset zpátky do toho labirintu, pokud se nepletu. A mně se tam tak strašně nechce. Tady už nic. Zdá se. Takže zpátky. Škoda. Asi to, co vydrží málo. Mohl bym přišlo, že tohle jsou dveře. No, zase nic nevidím. No. Pořád držím takové bláhové naděje, že nebudu muset zpátky do toho labirintu, ale že tady někde najdu tu druhou lůži se povalovat, ale já si se namlouvám. Tak to znamená.
Fajn, ty. Vítane. Zajdu nadechnout. To zkusím ještě jednou, jestli třeba není někde tady. Třeba jestli se něco neminulo. Pochybuju o tom, protože... No. Dobře, minula jsem lékárničku. Ale jinak to nevypadá, že by tady bylo něco navíc. Schválně zkouška. Ne. Škoda. No. To znamená, že musím zase zpátky. Snažit se něco provést s těmi bákami a to je... na dlouho. Co z téhle strany, jestli jsem neminula? Ne. Ne. Dobře. Jsem se tady. Zcela náhodně. No, myslím, že se to uložím tady a dám si pauzu. A myslím, že jako ukázka toho levelu už by vám to asi mělo stačit. A, takže co obecně k tomu říct, když se tady takhle pěkně vznáším. A odehrála jsem už několik velikonočních levelů, protože samozřejmě jsou vydávány každý rok. A tohle je rozhodně jeden z těch lepších, jeho originální. Hraje se dobře, není tam až moc záseků, až na tohle. A to je spíš mojí neschopností řešit podobné věci. Co se týče využití objektů, textur, nemám námitku, je to skutečně velmi pěkné. Je škoda, že ty vysouvací bloky jsou takové hodně tmavé tady v tom nasvícení pod vodou, ale bohužel to není chyba autora. To bohužel občas dělá editor sám od sebe, takže to člověk nemůže strhnout ani moc. Jediné, co trochu zamrzí, jsou občas ty kamery, ale to vzhledem k tomu, že tady člověk moc nepotřebuje, jak řekla, rychlé řešení typu souboje a podobně, nebo vyhýbání se pastem, tak to není až takový problém. Jako volnočasový level bych to určitě doporučila. Nejsem si jistá, jak dlouhý bude potom, co se z tohohle toho dostanu.
ale vzhledem k tomu, že už mám 4 vejce z 5, tak by to teoreticky mohlo jít dobře. Nebyla jsem schopná najít ani jeden secret zatím, ale uvidíme, jestli příště něco najdu. Takže to by bylo asi ode mě všechno. Děkuji za vaši pozornost a opět u příště.